Pokud chceme zlepšit zrak přirozeně, je zásadní uvolnit oční svaly. Uvolnění očí je klíčem k zlepšení zraku a palming je jedna z nejdůležitějších a nejúčinnějších technik. Je velmi jednoduchá, ale velmi účinná. Doporučuje se provádět každý den minimálně 5 minut. Ale čím déle a častěji, tím lépe pro zlepšení zraku. Už i 1 minuta přináší úlevu. Ale ideálně minimálně 5 až 10 minut. A slibuji, že zlepšení poznáte velmi brzy. Prvním krokem je uvolnit ruce. Pokud jsou ruce napjaté, napětí se přenáší do očí. Takže ruce nejdřív uvolníme, zahřejeme, pokud jsou studené. Vytvarujeme do tvaru lžičky, aby nevyvíjely tlak na oči. Potom ruce ve tvaru lžičky spojíme a prsty překřížíme. Překřížíme na plocho, neproplétáme. Až budete připraveni, překřížené prsty položíme lehce na čelo, přibližně tam, kde máme třetí oko, a dlaněmi zakryjeme oční jamky tak, aby neprocházelo žádné světlo nebo co nejméně. A zavřeme oči. Technika palmingu se provádí se zavřenýma očima v naprosté pohodě a tmě. Zůstaňte takto, jak dlouho vám to bude příjemné. Někdo dělá palmingy půl hodiny, ale ideálně je začít pozvolna. Můžete nastavit časovač a postupně dobu prodlužovat. Ideálně je dělat palming s relaxační hudbou nebo afirmacemi na zlepšení zraku. Pokud můžete, provádějte palming 3krát denně. Ráno po probuzení, odpoledne a před spaním. Ale pokud můžete jenom jednou, udělejte ho před spaním. Uvolníte tím oči a připravíte je na noční regeneraci. A pokud se divíte, proč dělat palming ráno po probuzení, tak je to proto, že si oči v noci úplně neodpočinou. Během fáze REM jsou neustále v pohybu. A pokud trpíte bruxismem, tak to může ovlivnit i vaše oční svaly, protože všechny svalové řetězce jsou propojené. Je důležité provádět palming v pohodlné pozici, aby nevzniklo napětí v ramenou nebo krku, což ovlivňuje i oči. Nejlepší je provádět palming u stolu. Podložte si lokty třeba polštářem, opřete si je o stůl a dlaně vytvarujte do lžiček. Do prstů pak opřete čelo, tím vytvoříte oporu a ještě více se uvolníte. Druhou možností je opřít lokty o kolena. Překloňte se, opřete lokty o stehna a zaujměte stejnou pozici. Mojí oblíbenou pozicí je sednout si na zem nebo do čela postele, opřít záda o zeď, skrčit nohy, opřít lokty o kolena a zaujmout pozici palmingu. Další alternativou je palming v leže. V tom případě si dejte polštář na hruď, opřete lokty o polštář a zaujměte pozici palmingu. Takže doporučuji vám zařadit palming do vaší denní rutiny, ideálně 3krát denně po dobu 5 až 10 minut, ale i kdyby to bylo jen pár minut, stále to dává smysl. Vnímejte, co se děje, jak se uvolňují oční svaly, jak se mění pocit v očích. Možná si všimnete, že po palmingu jsou barvy jasnější nebo že vidíte ostřeji. Tak, teď si dejte pauzu a vyzkoušejte si palming. Pod videem najdete audio nahrávky s návodem na palming a vedenou vizualizaci.